Dobrý večer, zdá se, že mikrofon funguje. Je to otázka, jak dnes otevřít ten večer. My jsme s paní profesorkou ladili, nebude to chtít asistenci, ne? Dobrý. A samozřejmě, vzhledem k tomu, že je listopad, je dokonce 22.11., jsme vybírali to téma, teda to datum, směrem k tomu tématu. A možná jste zaregistrovali, že teď nevím, jak to úplně je nejlíp, protože mně by se třeba líbilo, kdyby ten mikrofon byl mnohem míň, jako jo. Nevím, jak to máte vy. Že jo, duní to tak prostorem nějak, asi jako vlak metrem. Takže budeme mluvit o smrti, ale my bychom rádi vrhli na tu smrt trochu jiné světlo, než je běžné. Velmi často, když lidé mluví o smrti, jsou zasaženi smrtí, dotkne se jich, tak oni mluví ve smyslu ztráty, ve smyslu bolesti, v tom smyslu, že jsme ztratili někoho, koho jsme měli rádi, koho jsme milovali, a on je pryč, už tady nikdy nebude. Ale my bychom velmi rádi dnešní večer vlastně nasvítili tak, že bychom se na tu smrt podívali obráceně. Jako na určitý typ daru nebo vysvobození, tak jak na to nejsme zvyklí se dívat. Jo? Mnoho lidí vám řekne, že celkem nemá smysl existovat, když ta existence je ukončená smrtí. Nevím, jestli se takhle na to dívá spíš to ego naše, nebo ta vnitřní bytost. Pak mluvíte s lidmi, kteří prošli zážitkem smrti a oni vám řeknou, a víte, co je nejzvláštnější? Já se na tu smrt těším. Jako ne, že bych jí šel nějak vstříc, ve smyslu skákat pod auto nebo tak. To ne, jako to já si ten život užívám, protože se mohu učit. Vnímám i ten život jako dar. Dar možnosti učit se. Ale tu smrt vnímám jako něco, co přinese možná daleko zajímavější existenci. A možná z tohoto úhlu pohledu se zkusme dneska na to podívat, jo, na ten fenomén smrti, která konec konců, jak tady jsme, nás čeká úplně všechny. Myslím, že jednou za 2000 let se objeví výjimka. Aničko, chceš k tomu něco za sebe? Něco řeknu. Já teď nevím, co jsi myslel tu výjimkou. Myslel jsem takovýho chlapíka, o kterém se říká, že jeho se to netýká. Jo, tak. Já jenom jsem si vzpomněla, že jednou tak zhruba tak za ty 2000 let, za 1000 let, se ty dušičky zase propouštějí z toho hádu, tak aspoň jak je to v tom řeckém mýtu, a oni se vždycky propouštějí v takovém kolektivu. A takže oni z těch řek, že jo, Styx a Pyriflegeton a tak dále, které jsou v tom hádu, tak oni pak vylezou opět na tu asfodelovou louku obrovskou a jdou po ní směrem k horizontu, kde je takové zvláštní vřeteno nutnosti, které se skládá z 8 nádob, největší, menší, zase menší jejich 8 a mají jeden osu, která spojuje zem s nebem, i v tom hádu je to takto. A tam přesně na každé té nádobě, která se točí, ta největší doleva, ta menší doprava, zase doleva a tak dále, sedí siréna a vydává tón, vydávají 7 krásných tónů, což je harmonia mundi. A teď ty dušičky jdou k tomu vřetenu nutnosti, kde se jim dostává délka života, že z toho vřetena vlastně vytahuje tu nit. Tam je Kloto, Lachesis a ještě jedna. Zkuste mi říct, ty tři babice tam. Kloto, Lachesis a Atropos, děkuju moc krát. A ta Lachesis vytahuje tu přízi z toho vřetena, ta Kloto, Atropos přestřihuje a Kloto, myslím, že to
neobráceně. Klo to vytahuje přízy, lachezis má takový ty palce a tu nasliní a tu přízi takhle jako přesně užmoulá, no a ta atropos ho přestřihuje. Tím dostane každá duše délku toho života, ano. Pak si vybere los, který je hozený na tu asfodelovou louku, to tam hodí ten jeden také z těch stínů a každý si musí vybrat los, protože se bohové rozhodli, že už nebudou přidělovat druhý život těm lidem, když lidi pak na ně nadávají. A tak opravdu Herold tam rozhodí ty losy, každý si vybere los a pak nastane něco strašně zvláštního. To, co vyprávím, je 10. kniha Platónovy ústavy. Pak je něco strašně zajímavého, protože každý má potom už svůj další život, ví, jaký bude, má i tu délku života a pak se všichni dostávají za to vřeteno nutnosti, kde je zvláštní pole, kterému se říká léte pédion. A toto pole je strašně hrůzné. A teď ten Platon říká, že tam je setkání s tou největší hrůzou, které se říká Deinos, protože všechno, co tam je, tak zapadá do skrytosti, hoří to a nic tam nevzchází do neskrytosti, nic tam neroste. A ty duše cítí, jdou přes to léte pédion celý den a cítí to Deinos a pak přijdou k řece, která se jmenuje Ameles, což znamená bezstarostná. A protože i ty duše mají žízeň a šly v tom horkém prostředí hořících různých věcí, keřů a tak, tak začnou pít tu vodu, ale jakmile tu vodu dají do dlaně, tak prostě ona taky zmizí. Všechno tam zachází do skrytosti. A pak se tedy napijí a v půlnoci najednou bouřka, hromy, blesky a oni už se potom znova objeví tady zase na našem světě. A teď si všichni říkají, pro Boha, proč ta Hogenová to říká takovouhle blbost? Ano, nic s tím nemůže říct, ale je v tom něco skrytý. Ta Ameles, ta bezstarostná voda, když se jí napijete moc přes míru, tak v tom novém životě už si nikdy nevzpomenete na to Deinos. Na tu hrůzu, která je založena v tom, že všechno zachází do skrytosti a beznadějně nic nevzrůstá, nic se neukazuje ve soucnosti, čili všechno vlastně jako zapadá beznadějně. Kdo se napije příliš té vody, tak na tohle zapomene. A když je pak na světě, tak nemůže prožívat přítomnost hluboce, protože žije jenom pro budoucnost. A protože žije jenom pro budoucnost, tak ta přítomnost se vyplňuje tím, co musí udělat v té budoucnosti. A když tedy ta přítomnost patří budoucnosti, tak nepatří tomu člověku. A protože mu nepatří ani minulost, ani budoucnost, ani ta přítomnost, tak on vlastně ten život ztratí. A toto je život, který žijeme z nás většina, takže neustále v té přítomnosti musíme dělat něco pro to, co je důležité pro tu budoucnost. A je tu jenom jedna věc, která nás naučí bytostně prodlévat v tom teď, a to je smíření s nevyhnutelností, která se jmenuje smrt a která nám dává tu možnost žít proto teď, žít hluboce, život, který nám jako jedině patří. Marcus Aurelius, to byl stoik, ano, byl to císař, že jo, to všichni znáte, a napsal Hovory k sobě a píše tam, člověku náleží jenom přítomnost. Minulost mu nepatří, budoucnost mu nepatří a pokud nebude umět žít pro přítomnost, tak nebude vlastně vůbec pořádně žít. Ano? A ten život se promění na zdání, bude to věčný úprk, věčné plánování a nikdy ten člověk není tak u sebe a tak uvlastněn
aby cítil, že se k němu vlastně všechno že se v něm všechno usebírá a že hrozně moc je. A aby se nám tohle nestalo, máme tu dar smrti. Ano? Čili je v té smrti něco hrozně dobrého. A proto je, a tom ti Řekové měli pravdu, je hrozně dobré se na ní připravovat a pouštět ji k sobě od malička do konce našeho života. A možná, že stojí za to upozornit ještě na jednu čistě praktickou věc. Pokud člověk je pořád vstažen k budoucnosti anebo nějakým způsobem ho to pořád tahne do minulosti, to znamená tahne si sebou ty resentimenty anebo je projektován do nějakých svých projekcí směrem k budoucnosti, tak on vlastně do té přítomnosti nemůže vstoupit. A čistě psychologicky, potvrzuje mi to poměrně dost lidí, se kterýma mám možnost konzultovat, to je tak, že čím hlouběji vstoupím do přítomnosti a dělám to díky tomu úběžníku smrti, protože kdyby tento úběžník nebyl, tak proč bych měl vstupovat do přítomnosti? K tomu není důvod vlastně. K tomu není důvod, ale ta smrt tomu dává horizont. A čím hlouběji vstoupím do přítomnosti, nedávno jsme si to řekli s jedním kamarádem, je to neuvěřitelné, jak rychle plynou roky, ale jak pomalu plynou týdny a ještě pomaleji dny. Ne ve smyslu, že by se člověk nějak nudil, ale v tom smyslu, že je víc prožije. Víc prožije ten přítomný okamžik, víc prožije niance, které patří třeba k setkání, k rozhovoru, k tomu, jak se rozvíjí ten rozhovor, jak se rozvíjí představa, jak se rozvíjí asociace. To všechno vlastně mentálně můžeme sledovat, protože jsme přitom, my jsme v té přítomnosti. A dokonce si troufám tvrdit, nevím, přál bych vám, abyste tu zkušenost měli taky, že když vstoupíte do přítomnosti zcela, tak čas úplně zmizí. Úplně. Pak si můžete uvědomit, že i čas je iluze, v tom smyslu by i ta smrt byla iluze. Jo, my ji potřebujeme právě proto, že prostě vždycky nás něco vytrhne z té nejhlubší kontemplace. Kdybychom zůstali v nejhlubší kontemplaci, no tak se asi nebudeme ani potkávat. To pak je zbytečný hovořit. Je to pravda. Proto ta smrt je darem, protože ona vlastně vytváří, mně se líbí to slovo horizont, ona vytváří ten úběžník, jo? Ona vytváří ten směr, kterým nevyhnutelně stejně míříme. A k tomu, co říkala Anička, musím říct jednu věc. Mám kamaráda, který je astrolog a on hodně zkoumá takovou tu představu toho, že duše si vybírají svoje rodiče. To je podobný, jako když si ta duše vybírá a losuje to zrození. Jo? Je to tak, jako tady se to rozhodí, ty si vyber, co chceš, ale už neprotestuj. Ber svůj los bez diskuze. Jo? A on právě říká, že to je zajímavý, že takhle to vůbec není. Že když se té duši ukážou její rodiče, její směr, její existence, témata, kterýma se bude muset zabývat, tak duše řekne, tak to ne. Tak to prr. A pak je další, on tomu říká druhé kolo. Jo? To bych řekl, že vede k tomu, o čem ty jsi mluvila. Kde se ta duše noří a je konfrontovaná s bytostnou úrovní. Ne s tou úrovní, kterou tvoří mysl. Která si myslí, že může o něčem rozhodovat, dokonce je přesvědčená, že si o tom jako může i něco myslet. A dokonce je přesvědčená o tom, že to, co si myslí, něco znamená. Z toho nás vyvádí demokracie. Takže ve chvíli, kdy ta duše je ponořená do hlubší úrovně, do bytostné úrovně, tak pochopí, že všechno to, co jsou ty peripetie, strasti, bolesti, dramata, který odmítá samozřejmě, tak ta duše je uvidí z toho hlubokého úběžníku, z té hluboké úrovně a uvidí smysl
Jo, mně se někdy stane, když je šťastná konzultace, že si třeba s někým řekneme a vidíte, mluvíme tady vlastně o schopnosti přijetí. Mluvíme o schopnosti přijetí. A ten druhý člověk řekne, přesně tak, to je pro mě nejtěžší téma, přijetí. Ale to už mluvíme o bytostné úrovni. To se nebavíme o epizodách, jo, který ten život vlastně přichází. A ten můj kamarád říká, v momentě, kdy ta duše se dostane do téhle hluboké bytostné úrovně a pochopí to hluboký téma, tak řekne, aha, samozřejmě, tenhle los je nejlepší. Nemohl jsem dostat lepší, ta duše nemohla dostat lepší, protože prozřetelnost se neplete. Nebudeme takhle rychlí s tím úvodem, že jo? Já jenom k tomu takhle. Jsem trošku unavená, musím přiznat. Já jsem od 7 do 4 učila, pak honem na kole domů, se psem ven a pak honem sem. Takže už mi to tolik nepálí, ale můžete mě jak si napálit vaší otázkou, což bych byla velice ráda. Ale chci říct tohle. Co je důležité vědět, že umřít může pouze to, co předtím žilo. To znamená, že takový kámen umřít nikdy nemůže. A znamená to také, že mezi životem a smrtí je protiklad, kterému se říká už od Platóna privace. A privace znamená, že něco podstatného nám chybí. Čili když nám chybí život, tak je tu ta smrt. Ale protože smrt je závislá na tom životě, tak ten život je důležitější než ta smrt. A smrt je něco, co je ve vleku toho života. A tak si myslím, že když žijeme, tak klidně si můžeme pouštět k sobě to, co nám pak zakládá tu péči o tu duši, která zase je z toho platonského hlediska pochopena jako pohyb, který vzniká ze sebe samého. Proto je ta duše vlastně nesmrtelná, protože nepotřebuje vůbec nic z toho vnějšího světa. A ta duše je, my tomu říkáme, chóra. Chóra je místem, které nemá žádné hranice. A ta duše je také bez hranic. Proto ta duše je něčím, tohle to je platonské pojetí té duše, proto ta duše je něčím naprosto zázračným, co ten člověk má, protože já mohu do té duše usebrat celý ten svět bytí, tu čtveřinu, kde nahoře jsou ti bozy, dole jsou ti lidé, vpravo je ta země a vlevo je ten svět. A tu čtveřinu usebrat do toho ohňového středu, který bydlí v každém člověku zvlášť, ač má tu duši, a tam je potom doma a je mu tam hrozně dobře. Čili ta duše, když nemůže umřít, to znamená, naše tělo se vrátí zpátky do té černozemě, do té chtónie té velké mámy Gáji, která má ten chřtán, jenž všecko prostě pojme zpátky do podoby té alchemea, to je ta černozem, ve které vlastně jsou všichni naši neboštíci a všichni se tam jednou sejdem na velikém mejdanu. Bohužel už se budeme vidět jinak. Ani o tom samozřejmě nejspíš ani vidět nebudeme. Ale proč to chci říkat? Ta duše je zázrak, protože ona nemá hranice a přesto v nás bydlí. Já nevím jak.
A když my té duši dáváme otázky, tak se nám dostává samozřejmě odpovědí na základě zase těch platonských kruhů, které měly, ty kruhy jsou dvojího druhu, jsou to kruhy totožnosti a rozdílnosti. A když máme ty otázky, které probouzí tu duši k činnosti, ona jinak spí. Jakmile se neptáte té své duše a nevedete ten vnitřní rozhovor se sebou samými, tak ona vlastně hajinká a nezajímá se. Ano? Ale jakmile se ptáte, tak ta otázka, která vzniká z privace, to znamená z nedostatku té podstatnosti, tak ta otázka pak vylétá do toho světa v podobě těch dvou kruhů, totožnosti a rozdílnosti, a oba dva ty kruhy hledají totéž, co jsou oni sami. To znamená, kruh totožnosti hledá totožné, kruh rozdílnosti hledá rozdílné, a pokud se obohatí v tom světě, tak se vrátí zpátky do toho člověka. A tohle ty návraty jsou vlastně usebíráním toho světa s tím člověkem pomocí té nesmrtelné duše. A tohle je něco, co prostě nám říká, že opravdu ti Řekové se nemýlili, když nám říkali, že pečovat o tu duši znamená vlastně pečovat i nejenom o sebe samého, ale i o polis, i o kosmos celý, a že tato duše právě, protože je nesmrtelná, tak si zasluhuje být nejvíc jaksi ctěná a máme se jí nejvíc věnovat. A k tomu okamžitě ten Platon řekne, ale příprava na smrt je ve skutečnosti touto péčí o duši. Proč? Protože ta smrt je nevyhnutelností, ta nevyhnutelnost je pravdou, a když se pečuje o tuto nevyhnutelnost, tak se vlastně pečuje o tu pravdivost, která je tím nejvyšším, čeho člověk je schopen, a vlastně proto tu duši má. Ano? A ještě jednu věc bych k tomu řekla. Když Sokrates umíral, tak přišli k němu ty kámoši do toho jeho vězení, přišel tam také Kryton a říká tomu Sokratovi, teď to samozřejmě nebudu přesně citovat, říká mu: Sokrate, a ty se nebojíš z toho, že za chvíli musíš vypít číši toho bolehlavu a zemřeš? A Sokrates byl vždycky v tom pytli, v kterém chodil celý život, že jo, pořád byl stejný, říká: ne, nebojím. Jedině, Krytone, jestli si nezapomněl dát bohům toho kohouta za mě, jak jsem tě o to prosil. A Sokrates, teda Kryton, odpovídá: ano, kohouta jsem obětoval, všechno je v pořádku. A teď se ten Sokrates jako tam úplně v klidu, je tam jediný klidnej. Všichni jsou prostě hrozně napjatí. A ten Kryton se optá: hele, ty se nebojíš umřít? A ten Sokrates mu říká: no, když jsi obětoval za mě toho kohouta, tak už ne. To bylo to poslední. A ten Kryton mu říká: hele, každý se bojí před smrtí, každý se bojí. Ty se musíš taky bát, proč se nebojíš? Jak to víš, že ta duše je nesmrtelná? A na to mu odpovídá ten Sokrates způsobem, který je tak fantastický, že se divím, že se o tom pořád nemluví. Jo? Říká mu: hele, Krytone, já v té duši potkal obsahy, které bych nemohl získat z toho empirického světa kolem mě. To znamená, tyto obsahy musely v té duši být, když už vstoupily do mého těla. A když je to takhle, tak ta duše musela žít před vstupem do mého těla a před mým životem. Čili duše je nesmrtelná, to je důkaz nesmrtelnosti té duše. A já bych tomu řekla třeba takové absolutno. To nikdy nepotkáte z empirických výzkumů, ať jsou jakékoliv.
To prostě se musí v té hlavě potkat. Tam to prostě máme. Kde se vzalo absolutno z empirického života, který máme kolem sebe? To nepotkáte nikde. Nikde to nepotkáte. To se nedá jaksi empiricky zakusit, jak to říkal ten John Locke, že nic není v rozumu, co nebylo ve smyslech. Tohle nebylo nikdy ve smyslech. Nemůže to být ve smyslech. Tyto myšlenky jako nekonečna nebo toho absolutna, ano, to je něco, s čím nemůžeme počítat, že nás to někdo může jako naučit. Tohle musí být v té duši a jen to někdo v té škole z nás probudí. Ano? A tohle je podle Platóna vlastně důkaz nesmrtelnosti té duše, která je teda tím, co je zázrakem, co je za zrakem, a člověk to vlastně získal darem. Ano? A je to tedy něco, co současně ale ví o smrti, ta duše ví o smrti, ale ví o smrti toho těla. A my máme za úkol celý život pečovat o tu duši tak, že vlastně provádíme propedeutiku ke smrti, přípravu na tuto cestu. Ano? A když tu smrt máme pořád nějak v zádech, nemusí mít podobu smrti. Může mít podobu strachu ze stárnutí, nebo strachu z toho, že už nemáme tu sílu, že nejsme prostě těmi, kterými jsme chtěli být. To jsou takové ty stesky a takové ty věci, které každý z nás zná. Když dokážeme prodlévat v těchto chvílích a vydržet to, tak pak přijde samozřejmě ta chvíle, kdy na základě tohoto prodlévání se nám ta smrt jako promění v tu hloubku, kterou můžeme prožívat v tom teď. A věřte mi, ten Marcus Aurelius měl pravdu, že nám patří jenom přítomnost. Bytostně nám patří jenom, když jsme při tom, přítomnost. Ano? Všechno ostatní už je jinak. Čili já bych chtěla, abyste si uvědomili toho Sokrata, který se té smrti nebojí, protože on má v sobě obsahy, které do něho nemohly vstoupit za života. A takhle to je přece s každým z nás. Tak jak může ta duše nějak prostě odejít? Ano? Takže tohle to je myšlenka starých Řeků, kterou mám ráda a chtěla jsem se s vámi o ní podělit. Možná by stálo za to... Já kdybych to vlastně hodně jako... Jak bych to řekl? Psychologizoval. Jo? Tady, tuhleto, tady to, o čem mluvíš, tak bych řekl, ale nemyslím jako... No, to je jedno, to každý chápe, jak chce. Ta smrt je darem mimo jiné i proto, že upozorňuje na ten úběžník, na ten horizont, ale pokud to člověk vezme vážně, tak jako to vzal vážně ten Sokrates, tak ho to musí vést k péči o nesmrtelné, o vlastní nesmrtelné obsahy, o to, v čem se se sebou setkává, co v něm je nesmrtelné, neboť samozřejmě ta smrt upozorňuje na ty rozdíly. Jestliže někdo bude v kontaktu se svojí duší, tak ona mu řekne, to, co teď děláš, poškozuje tvoji nesmrtelnou část a pocítíš to, až vstoupíš do existence mimo tělo. Možná, že teď nad tím můžeš mávnout rukou, možná, že teď si můžeš říct carpe diem. Mě to nezajímá, po mně a tě klidně potopa. To ti ale neříká tvoje duše. Tvoje duše tě upozorňuje na to, že když nebudeš pečovat o svoji nesmrtelnou část, tak do smrti vstoupíš nepřipraven. Je mnoho lidí, já s nima někdy mám kontakty, kteří řeknou, co pak za života? To ještě šlo. Po smrti to bylo mnohem ostřejší.
po smrti jsem vstoupil do té opravdové temnoty, kterou jsem si celý život vlastně nepřipouštěl, protože ego je velmi, velmi inteligentní protivník a velmi dobře umí odvádět pozornost od nesmrtelné části naší bytosti a velmi dobře umí zaměstnat naší pozornost nesmyslama. Předevčírem mi říká jeden klient, já jsem prý hledal poslední dobou funkční náboženství. A já říkám, a k čemu jsi došel? Je to mainstream. Já jsem užasl. A říkám, a víš, co je církev? Davovej konzum. Funkční náboženství je mainstream, církev je davový konzum. To je způsob, kterým duše je odváděna od nesmrtelné, nebo ne duše, duše neodvedete, můžete o ní přestat pečovat. A stane se to, co tady bylo sděleno. Ona usne, ona se přestane zajímat. Ona rezignuje, jo? Ona nad tím mávne rukou. Já se pamatuju, že jednou jsem měl, možná jsem to někde říkal, to byl jeden z mých takových hezkých zážitků, říkala mi kolegyně, která byla produkční. Říkala, hele, tobě se narodila dcera, je to asi 17 let, narodila se ti dcera, budete potřebovat peníze. Já jsem produkční u takového seriálu v televizi, spolupracujeme s psychologama, dostal by si 3000 měsíčně, a dělal bys nám takovou supervizi, jo? Já říkám, a všem to jako spočívá. Spočívá to v tom, že teda koukneš na ty díly, který za ten týden se odvysílají. Jak se jmenuje, prosím tě, ten seriál? Ulice. Jo. Jak je dlouhej ten díl? 50 minut. Kolik jich je za ten týden? 5. Jo. 3000, dobrý. Počkej, a teď ještě, co po mně byste chtěli, jo? A ona říkala, no je to tak, že jako vždycky na nástěnce ten psycholog nám pověsí takovou 2-3 věty zásadní a my tak chodíme kolem té nástěnky, ty věty jako nabíráme, potom o nich rozjímáme, jo? A pomáhá nám to vlastně věnovat tu pozornost tomu, té tvorby toho seriálu. Pak by si nám vždycky napsal takovou rešerši na základě zhlídnutí těch 5 dílů, jak se asi můžou vyvíjet ty postavy a tak dále, aby to bylo psychologicky věrohodný. A já jsem jí říkal, tak víš co, udělejme to takhle, já ti dám číslo účtu, posílejte mi 3000 a já bych vám řekl jako 2 věty, ty si tam pověste na nástěnku a můžete je tam mít furt. Ona říkala, a jaký by to byly věty? Já jsem říkal, na tomto světě jsou tisíce způsobů, jak ztratit duši. Toto je jeden z nich. A ona měla opravdu úžasnou reakci, protože řekla, no tohle nevím, jestli projde. Já jsem jí říkal, zkus to. A to je ono, jo. Vlastně je důležitý zaparkovat si to do té reality, jo. Protože jako takhle to je. To odvádění pozornosti od nesmrtelné části naší bytosti, od toho k tomu jako sekulárnímu, profánnímu, nesmyslnému, zbytečnému, neznamená to, že nemáme chodit si koupit housku. To ne. Ale nemělo by to znamenat, že to považujeme za ten smysl. To je důležité, aby to tělo mohlo dál fungovat, že jo. Já vím, že když jsem se tohle snažil vysvětlit svým studentům kdysi ve škole, tak jsem říkal, ono je to složitý. Ten davový konzum dovedl nás až tak daleko, že si myslíme, že když si koupíme novou ledničku, že to zlepší náš život. A byla tam výborná jedna studentka, s touto šilo už delší dobu, když jsem o tom jako vyprávěl, byla taková neklidná. A když jsem řekl tady to, tak ona vykřikla, to si ale myslíte jenom vy. A já jsem úplně cítil, jak to ego jako stojí proti té duši, jo? Jak ono se pokouší vlastně jakýmkoliv možným způsobem jakoby spochybnit tady to. A proto se znovu vracím k tomu, co je tady jako refrén, jak si budeme to pořád opakovat.
Ta smrt je dar, protože ona nás na to vždycky upozorní. Ona nás vždycky upozorní na to, ano, věřte tomu, že lednička zlepší váš život. Věřte tomu, že SUVčko zlepší váš život. Daň z přidané hodnoty, perfektní věc. Ale smrt tím prostě nepřemluvíte. Ona na to nereaguje. Jí to nezajímá. Ona je tak trošku absolutní, ta smrt. To je ta nevyhnutelnost, na kterou bychom se měli připravovat. A vždycky to tak bylo, že se na to lidé připravovali. Ale dnešní doba na to nemá čas, protože, jak jsme si řekli, ten člověk žije jenom pro tu budoucnost a v té přítomnosti se na to připravuje. Co bude dělat v té budoucnosti? Čili on není nikdy u sebe samého, on se neusebírá a natož, aby se uvlastňoval. Žijeme vlastně v samých befélech, v imperativech. Nedávno jsem četla u toho Heideggera, kterého mám tolik ráda, on tam říká, bozy, kteří byli pro staré Řecko, tak ty nedávali befély, ty dávali pokyny, ano. Ty jenom na chvilku bleskem, třeba Zeus rozsvítil ten svět tím bleskem, když spojil tu zemi s tím nebem. A kdo byl otevřený a připravený, tak pochopil, že bleskem přicházejí ty velké věci, které pak tomu životu dávají ten směr a tu hloubku. Ale ti bozy římští, říká tam, ty už dávají jenom povely. A tyto povely se vlastně pak proměňují na ty systémy, na ty struktury, které řídí naše životy. A my máme za úkol v těch systémech a strukturách vidět to, čemu se říká pokrok, ale ve skutečnosti to je, a pak tam píše, je to imperiální faléře. Ano. To, v čem žijeme, a je úplně jedno, jestli to je socialismus nebo kapitalismus. To už je úplně zbytečný. Ale žijeme v imperiálním faléře, které znamená to slovo imperiální, není od empíreum, co jaksi obtáčí naší země kouli, to je ten bílý oheň, který nepálí, jak je to třeba u některých náboženských skupin a tak dále, ale to slovo imperiální je odvozeno od imperativu, což je rozkazovací způsob. No? A to faléře je faleš. Jo? A já jsem si vlastně uvědomila, že to, co dříve bylo nejlepším, když jsem si šla kupovat jídlo, tak to teď jako se stává horším a horším. Stojí to stejně, ale to nejlepší je úplně něco nového a stojí to dvakrát tolik. Ano? Říkám si, no jo, tohle to je ta faleš. To je to faléře, které ten člověk neprohlédne a tak je tomu vlastně skoro ve všem. A najednou propadnete takové beznaději. Když to nakonec se naučíte potkávat téměř všude kolem sebe. A tak jsem si nakonec řekla, holka, zaplať pánbu, že už si takhle stará. Vždyť v podstatě jde o to tady vydržet, trošku těm dětem pomoci a ještě se dívej na ty stromy, který máš ráda, jezdi si na kole. Nakonec ta smrt je vlastně dobrá věc. Ono je teda mimořádně zajímavý. Teďka mi někdo vyprávěl, kdo žil v Anglii. Schválně si zkuste typovat, jo. Jaký je nejčastější důvod smrti ve Velké Británii u mužů do 40 let? Přesně. Sebevražda. Cože? U mužů do 40 let ve Velké Británii nejčastější důvod smrti je sebevražda. Holky, to je hrozný, ale. Jste pozadu. Je
Ještě z druhé strany si je možný se na to podívat. Jsou některý mladí lidi, je jim třeba 14, 15, to víme, že mladí lidi páchají bilanční sebevraždy. Ale je velmi zvláštní, že dneska už vám řeknou lidi kolem 16, 17 let, že oni si začínají uvědomovat, a je to zlom v tom smyslu té debilizace, jo, toho, o který si tady vlastně. Oni už si začínají uvědomovat, že jejich rodiče žijou lepší život než oni. A to je mimořádný, protože já vám můžu říct, že jsem si jistý, že já žiju lepší život než moji rodiče. Jsem si jistý, že moji rodiče žili lepší život než jejich rodiče. Ale je to úroveň mých vnuků, třeba 16-17. Oni vám řeknou, a zdá se, že už trochu tušej, o čem mluví, že jejich rodiče žijou lepší život než oni. To je ostrý. Když zjistíte, že ve Švédsku dávají miliardy dolarů na umělý dělohy, aby různí lidé mohli mít děti. A aby žena nemusela být těhotná. Jo? Je zvláštní, že to, o čem tady mluvíme, a může to vypadat trochu abstraktně, a co nám mohlo ještě před časem připadat jako sci-fi, už normálně v současné době se prostě děje. Pracuje se na tom, jo. A já si myslím, že my možná ještě, já jsem taky rád, že už jako mě to jenom štrejch, že už mě to jenom štrejchne, jo. Ale z určitýho pohledu jsem jako velmi zvědavý, jo, co se bude dít, až si ty lidi začnou jako implantovat ty různé nanotechnologie do těch těl. Konec konců už dneska, že jo, s těma vakcínama je to celkem jako zjevný, jo. Už je to viditelný, je to zjevný, je možný to vidět. Kdo ještě před 4-5 lety mohl spekulovat, tak dneska už spekulovat nemusí. Je to naprosto zjevný. Jo. Já třeba osobně, když o tom uvažuji, tak si myslím, že se musí to lidstvo nějakým způsobem jako rozdělovat na nějaký underground, nás, boomerů. Rozumíte? Boomer je člověk, který, když autem přijede před schodiště, tak nepokračuje. To je boomer, jo? Moderní člověk jede dál, protože navigace ukazuje, že cesta tam vede. My jsme zoufalí, starý, ubohý boomři, kteří vidějí schody a nejedou. Nejedou dál. Je to neštěstí. Se nám to vůbec nepovedlo, vy se smějete. Chtěli jsme vás zastrašit. Ale fakt je, že do toho umírání patří ten strach ze stárnutí, ano, který je tak strašně trapný někdy. Jo, když vidím toho politika úctyhodného s těmi obarvenými vlasy, tak najednou je mi ho líto hrozně moc. A je pravda, že jestli nás něco děsí, tak je to ten technologický pokrok, ze kterého jde hrůza. Ano. Protože tam se děje něco jako možná tak trošku smrt zaživa, která už dnes vystrkuje růžky a které se člověk děsí, ale protože patřím mezi ty, kteří šli po lété Pédion a pili s mírou tu vodu z Amelés, tak ten děs v sobě jako potkávám, nepodceňuji ho a snažím se o tom mluvit. A to myslím, že patří do té péče o duši, protože tohleto je opravdu něco, z čeho bychom měli mít alespoň někdy strach. Ano? Až ta lidská bytost přece není jenom ten rozum a ta logika, ale on
ten člověk má v sobě i to, jak my tomu říkáme, Bezinung v té němčině, já to mám všechno z toho Heideggera takhle, die Bezinung, zinen znamená větřit a my vlastně už větříme něco, co nás děsí třeba v tom obraze těch umělých děloch, které budou vlastně co podobné jako v úle, prostě tam se budou dělat umělé technologické děti, to je prostě strašné. Ano. A tenhle strach je přesně něco, co ta filozofie chápe jako onen die Furcht, což je strach z něčeho, co si neumíme přesně představit, ale už to větříme. Už ty holubičí nožky nám chodí po těch parapetech a my z toho škrábání po těch parapetech slyšíme nebo cítíme, že přichází toto, co opravdu je děsivé. A to si musíme k sobě pustit a musíme se naučit v tom prodlévat a hledat něco, jak bychom mohli tuto situaci změnit. Ten die Furcht je popisován v té filozofii tak, že začíná se se cestou člověka, která je jeho životním pohybem a ta míří k nějakému účelu, smyslu jeho života a přichází do různých situací, ve kterých vždy vlastně musí řešit problém. A teď jde o to, kde je ten smysl života toho člověka. A teď ta filozofie nám říká, když ten smysl toho života je před horizontem, tak je to vlastně smysl, který pochází z vlastnictví nějaké věci, kterou si přeji mít. A když je ten smysl za horizontem, kam nemohu dohlédnout, tak to je smysl z toho, čemu se říká bytí, které je vlastně v té filozofii pochopeno jako nicota umožňující být tím pozadím, z něhož všechno se na světě ukazuje a vyvstává do svého tvaru. Jenže ten, kdo žije pro to bytí, které už potkal a zná ho ze sebe samého, tak ten zná tu nicotu a umí s tou nicotou žít. Ano? A protože současní lidé nežijí z toho bytí, které je za horizontem, ale žijí jenom pro ta soucna, která chtějí vlastnit, tak mají v sobě ten furcht. A ten furcht je strach z toho, co si nemohu představit, nemohu o tom ani myslet, a bojím se toho, že ani o tom nechci mluvit. A to si myslím, že je ten nejničivější strach, který v nás přebývá. Nějak z tohoto strachu se rodí ta strašná potřeba zajišťovat se. Ta strašná potřeba zajistit i to zajišťování. A zajistit zajišťování zajišťovaného a tak dále. A tato tendence jde do nekonečna. A z toho zajišťování vzniká právě to, co nás v tom životě drtí. A od toho je třeba se prostě odpoutat právě tím, že tu smrt pustíme k sobě, tu nicotnost pustíme k sobě a vlastně se s tím jakoby skamarádíme. Necháme si to v sobě i dorůstat, to znamená prodlévat s tím, vlastně se na to musíme trénovat. A tohle je podle i těch starých řeků jediný způsob, jak člověk může prožít život autentický. Život autentický je out ends, to znamená vně těch soucen. Ano? Čili kdo žije vně těch soucen, která chce za každou cenu vlastnit a tím vlastněním vlastně být, tak tento člověk se nazývá neautentický a také konzumní a tento člověk se ukazuje, jak to hezky tam vykládá ten Heidegger, ve třech vlastnostech.
Za prvé je to zvědavost, za druhé je to žvanění a za druhé je to dvojakost. Ta zvědavost znamená, že chce všechno vědět a jak chce všechno vidět, tak nic pořádně nikdy neví. Vždycky zná jenom ty obláčky, jen tu první aproximaci k té věci. Žvaní, protože nerozezná podstatné od nepodstatného, protože se k tomu podstatnému nikdy nedostane, protože jde vždycky jenom po povrchu. A ambivalence to je to, když se skáče z té jedné strany do druhé a v každé je ten politik úplně jako zasazený i z kořeny a vždycky bojuje naprosto čestně. Ano? Čili ta ambivalence, ta zvědavost, která se liší od zvídavosti, ta je něco jiného, ta spolu s tím gréde, s tím žvaněním, vytváří vlastně důkaz toho, že se ti lidé strašně bojí té smrti. Ano? No, protože ono to obnaží. Ono to obnaží, ano. Ta smrt obnaží toto. Toto, ano, ta nicota, kterou oni nechtějí pustit k sobě, ale která je plná prázdnoty, což je to bytí, to je to, co je za tím horizontem. A ten člověk se k tomuto rozhovoru s tím bytím dostává jedině tehdy, když opustí jenom ten obor toho logična. Proto my říkáme, že třeba na těch procházkách podvečer někde v polích, ten člověk v té chvíli, ve které se právě nachází, se nesmí plánovat. Musí se jenom otevřít k tomu, co k němu přichází. A v tomto přicházení najednou je pozdravován, ale on se musí otevřít a k tomu nemá právě ten člověk, který je zabetonován tím strachem, který se jmenuje Die Furcht, což je vlastně ta smrt, která ale nemá u těch lidí jméno smrt. To je ten divný strach, ano? Ten divný strach, který zahlušujete, zabavujete se, chcete srandu, chcete prostě ulici, ano. Jo? Tak tento strach právě je strach z té smrti. A to přichází v té době, kdy všecko je technologické, kdy se všecko řídí těmi imperativy, to jsou ty fenomény, o kterých už víte, to je ten gestel, ano. To je ten matrix, ano. A tohle právě toho člověka současného úplně ničí v tom, že ten člověk nemá už tu podstatnou minulost, má jenom tu přítomnost, ve které se připravuje na to, co ještě není. Takže on nežije autenticky ani v přítomnosti, ale ani v té budoucnosti. Protože ta budoucnost, ta vždycky se připravuje v situacích, které jsou vždycky něčím otevřeným. V podstatě se ta budoucnost nedá přesně vypočítat. Až ta situace, když je otevřená, tak jsou tam vždy proměnné, na které nemůžeme. Ano? Takže ten současný člověk, který je tak hrozně pyšný na tu technologickou vědu a na to, co všecko máme, na ty smartphony a na všecko, tak ten je vlastně z toho skoro nejhůř v těch dějinách. Nač mu nepatří ta podstatná minulost, která se ale otevírá jenom v rozhovoru s tím, co přesahuje ten horizont, jenž je hranicí mezi těmi soucny a tím, co je za, co je teda v transcendenci. Ano? Až ten člověk nevede ten rozhovor s tím bytím, to znamená s přicházením, a v tom přicházení si nemůže plánovat, co bude zítra vařit. Ano? To přicházení k nám musí přicházet tak, jak ono samo chce. Jsou dvě věci, které nemají příčinu. Chvíle a to bytí. Ale my to chceme všechno řídit. I ty chvíle, které jsou u nás,
i to bytí, které vidíme jenom v existenci jsou cen, které jsou pragmatického charakteru. Ano? Takže ten člověk musí za ten horizont, k tomu potřebuje odvahu, odvahu být sám, odvahu se lišit, odvahu vydržet někdy třeba i kritiky, které jsou pěkně tvrdý, ano? A pak najednou se mu otevře ten svět, který tady pořád je a je připravený na to, abychom ho sdíleli, ale my sami v sobě jsme tak zabetonováni v tom geštelu, v těch povelech, které přicházejí z toho římského světa na rozdíl od toho světa těch Athén a mají podobu něčeho, co je nevyhnutelností jedinou, kterou musíme brát vážně. Ale to není pravda, že toto je nevyhnutelnost, kterou musíme brát vážně. Jediná nevyhnutelnost, kterou musíme brát vážně, je skutečně nevyhnutelnost té smrti. A ta smrt je vlastně tou prázdnotou, jako je to bytí. Ano? Čili ten současný člověk je opravdu bytostí, které chybí ta podstatná minulost, jež je tvořena počátky. A ty počátky, to je něco, co nás jakoby znova rodí za života. Ano? Počátek je to, co se rodí, a je to vždy poprvé a je to bohužel vždy naposled. Ano? A teď, když my jsme v rozhovoru s tím přicházejícím bytím, tak nás ten rozhovor vlastně otevírá, pozdravuje a v nás tyto počátky znova probouzí. A oni se znova rodí a vysublimují do té naší přítomnosti a najednou ta přítomnost je úplně plná a na základě toho se nám otevírá budoucnost úplně jiného charakteru, protože nejsme v tom geštelu. Teď jsme svobodné bytosti. A ten Schiller říká, že člověk je celý jen tam, kde si hraje. A ta hra to je tvořivost. A ta tvořivost je autentická jenom, když tvoříte z vlastního základu. Z vlastního pramene. A ten základ, když o sobě můžete, ten základ máte v sobě otevřen jenom, když dovolíte těm počátkům, aby se znova zrodili poprvé a naposled. Ten počátek je posvátnej. A ta posvátnost nám chybí, jak všude jsou jen technologie. Praktičnost, pragmatičnost, co ještě? Utilitarita. Utilitarita, jo? Ano. A my nejsme, my přece můžeme, i když je mi 77, tak ještě můžu být jako mít radost jako prostě malý dítě. Ale já už nemůžu, že jo? Takže pořád mě někdo seká těmi imperativy. A z toho je nutný se vyvázat a to vám prostě nekonečně přeji. Protože tam je to místo, kde najednou ta smrt je kámoška. A možná je dobrý ještě k tomu poznamenat, než otevřeme teda diskuzi, že cítím, že už diskuze je na spadnutí. Že je dobrý ještě připomenout vlastně jenom vlastně to, co, o čem ty jsi teď mluvila, že totiž to všechno, čím ten člověk před sebou hrne, tu svoji prázdnotu, jak se snaží jako zakrýt a nepřipustit si ji, aby se ho nedotkla, aby náhodou si na ní nesahl, na to, jak vlastně je celkem jako zanedbatelný. Ta smrt je darem v tom, že ona toto mu dá. Tu máš tu prázdnotu. Tu máš tu temnotu, tu máš tu nicotnost, co jsi si o sobě celý život namlouval. Ha, ha, ha. To je ten dar. Jo, samozřejmě ono někdy je hezký tohle zažít už za života. To by se mělo zažít. Za bylo by to krásný, kdybychom to uměli. Ano. Jo, jako, jak si člověk vždycky tak něco jako... Mě vyprávěl, já to musím říct, jako, je to taková historka směšná, jo, ale vyprávěl to... doktor Roubínek, jeden z vynikajících dramaturgů. A mluvili jsme právě o té prázdnotě. Jo? A on říkal, víte, ono to, co si člověk o sobě myslí a to, co ve skutečnosti vyzařuje do toho prostoru, bývají to různé věci. Já jsem jednou byl na nějakém plese
No, šel jsem tam kvůli svojí dceři, samozřejmě, ona tam tak tančila a já jsem tak jako seděl, no a co tak může dělat dramaturg? Pozoroval jsem ten cvrkot, že jo, tenhle ten je tohle, tenhle ten, támhle to, tenhle si myslí, támhle to, tenhle, tohle. Karneval, jo, kaleidoskop masek. A říkal, nejvíc mě zaujal chlapík, který se stále prožíval, jako že je středem pozornosti. Já jsem to sledoval dobře, jo. Jediný, kdo mu věnoval pozornost, jsem byl já. Protože mě to fakt zajímalo. Jako, jak tenhle člověk to jako má. A teď ty lidi korzujou, že jo, dotancujou, ještě chvilku obejdou to kolečko, tenkrát se to dělávalo na těch plesech, nevím, jestli, a teď ten pán doprovodí tu dámu, že jo, k tomu stolu, pak odchází. Každej, řekněme v uvozovkách, jako běžný člověk, který se neprožívá jako střed vesmíru, jde po hranách toho parapetu, teda toho parketu, jo, on jde jako takhle doprava, doleva a jak může, tak odejde, jo, jako tenhle ten člověk to měl jinak. On šel středem. Protože on byl středem pozornosti, jo. A on říkal, ještě ani v tu chvíli ho nikdo moc jako nesledoval. A on si jako vykračoval, no nejenom, že jako šel tím prostředkem, jo, on si vykračoval. Pak se stala nepříjemná věc. Škobrtl. Ono by to ničemu nevadilo. Jo. Kdyby trošku poskočil, ne úplně elegantně, nabral by zpátky tu rovnováhu, tak jak to bývá někdy v životě. Tenhle muž škobrtl, ale nehodlal ztrácet eleganci. Dál se vykračoval. A pak se stalo něco neuvěřitelného. On vlastně jako tou hlavou už byl, vlastně v podstatě už byl na tom místě, kam mířil, jo. Jenom jak tak škobrtl, tak to tělo úplně se dostalo trochu mimo tu osu a říkal, najednou dal kopita jako prase. Zved se do vzduchu a takhle se mu prásknul. Samozřejmě, chvilku to trvalo. A než tohle proběhlo, tak se opravdu stal středem pozornosti všech. To už jo. V tu chvíli už ho vnímali všichni. A ten Roubínek říkal, v tu chvíli jsem byl tak napnutý. Říkal jsem si, tohle není pointa. Tohle bude pokračovat. Skutečně to tak bylo. Ten muž vstal, ohodil patku a řekl, to je nuda. A to je dar smrti. Samozřejmě ten člověk to asi nepostřihl, v tu smrt tam v tu chvíli reprezentoval ten doktor Roubínek. Jo. On, kdyby byl schopný mu to nějak ozrcadlit, tak kdyby to člověka náhodou zajímalo, tak mohl umřít mnohem bohatší. Jo, mohl vědět o svý nanicovatosti. Mohl vědět o tom, že věci jsou hodně jinak, než jak je často prožíváme. Tak co myslíš, zkusíme otevřít diskuzi? Já bych řekla, že jo, když... Možná, že už dozrály otázky. Tak pojďme. My vás moc nevidíme. Takže můžete cokoliv říct. Panuje naprosto eudaimonion. A tam jo, se někdo hlásí. Ano. Že duši krmíme životem. Ne, duše v nás je živá, když si s ní povídáte. A když si s ní nepovídáte a krmíte jen to tělo, tak ona hajinka. Spinká a vůbec se o vás nestará. Ano? Čili ten člověk je opravdový, když myslí. A to právě ta technologická doba z těch lidí tak trošku, ne trošku, hodně to z nich vlastně jako dostává pryč. Oni nemají potřebu myslet, protože vykonávají jenom ty povely
a tím dělají takový zápočet tomu svému šéfovi, že jo, v té práci a tak dále. Pak přijdou domů, zase vykonávají povely a vlastně se přetavuje v takovou loutku, která ten život už jenom tak trošku hraje. Ano. Což je právě vidět na tom, jak spousta lidí se zděsí nebo se nejvíc bojí toho, že se o nich nebude mluvit, že zapadnou do té šedé zóny, že už je vlastně, víte, znáte ty Kafkovy romány, Kafkovou povídku třeba Proměnu, nebo tyhle ty věci, ve kterých najednou i ta smrt se stala prostředkem pro to, aby se o mě vědělo. Ano? To už se děje hodně dlouho. Ale v tom jednom Kafkově románu se vypráví o takové kolonii, kam přijede nějaká kontrola z nějakého ministerstva nebo co, a ten šéf, který to vězení vlastně vede, uvede toho kontrolora k takovému stroji, na který je nesmírně pyšný, protože ho vymyslel a zkonstruoval. Určitě to znáte. Kárný tábor. Ano, kárný tábor. Znáte to? No to nevadí, já vám to řeknu. Ale hrozně rychle. A teď ten kontrolor teda se nechá vést do místnosti, kde je takové lůžko, nad ním je taková obrovská soustava různých takových koleček s takovými jakoby bodáky na různých takových, je to prostě obrovská taková soustava, takový stroj mechanický, a teď vypráví ten šéf toho tábora, toho kárného tábora, jak on to dělá s těmi lidmi, aby byli jaksi spořádaní a nezlobili, že když někdo něco provede, tak se prostě přivedou všichni ti vězňové do té místnosti. Ten, který něco provede, si lehne na břicho, dá si bradu do takové výhlu, takové... Prohlubně, ano. Jako u maséra, trošku ano, jako u maséra. Ano, jako u maséra, to je u maséra, ano, to je u maséra. A v té prohlubni, že je sladká rejže, aby dlouho tam takhle mohl ležet, a všichni tam takhle sedí jako vy, a já tu teďkon ležím, že jo, mám tu bradu v té prohlubni, a teď on zapne prostě ten stroj, ten se stoupí, ty kolečka, která jsou ozubená, se stoupí na to nahé tělo, a vy, tam vlastně vyťukávají takové dírky, ze kterých teče krev, samozřejmě, ta krev teče hrozně pomalu, a teče takovou soustavou chytrých, technologicky naprosto dokonale vymyšlených, propočítaných inženýrských takových kanálků z toho těla, a všichni se na to musí koukat, na toto umírání, které trvá hrozně dlouho, aby si zapamatovali, že čin, který tohoto odsouzence jako přivedl do tohoto místa, nesmí být opakován nikým z těch, kdo se na to dívají. A tam je totiž ještě hrozně zajímavý, jestli si to dobře pamatuju, že to, co se mu vyrývá do těch zad, je právě ten jeho přečin. Ano, to je jeho jméno. To je jméno toho přečinu. Tam je napsáno, já nevím, třeba pícha, nebo hrubost, nekázeň, jo, jako to je tam vlastně, aby to všichni dobře viděli. A jinak já jsem k té vaší otázce chtěl říct, že duši živíme smyslem. Duši živíme smyslem. Pokud chceme, aby naše duše byla dobře živená, pak nám nezbývá, než existovat smysluplně nebo hledat ten smysl, aspoň ho hledat. Neříkám, že zrovna ho hnedka člověk najde, ale duše, pokud jí něco živí, tak je to smysl. Jsou to i ty privace, jo? To znamená, když mi chybí ta podstatnost, tak mě to prostě žere. A ty otázky, které se ve mně zrodí, pak mě vedou k jistému způsobu života, kdy hledám ty odpovědi, a tímhle procesem se provádí vlastně ta péče o duši. To znamená, že cítím nouzi. Ano. Cítím ten hlad. Pustím si k sobě. Ano. A to je něco, co prostě ten dnešní člověk jakoby deleguje na ty specialisty, jo? Na ty politiky, a on chce žít jenom pro jaksi tu smyslovou slast a vyhýbat se té strasti, a najednou zjistí prázdnotu toho života, která vlastně je
prázdnotou, ve které není ten bytostný smysl. Ano. Čili každý člověk musí ten bytostný smysl v sobě sám vyhrabat, vyhledat, vytápat. Tomu nedá žádnej ani psycholog. Ano. To musí sám a tento život pak je ten, který je autentický a je autentický proto, protože připustí tu nevyhnutelnost smrti a že veškerá jeho sláva půjde do kytek, ano, a přesto mít rád život, pak je to dobře. A tohle právě ta smrt je schopná nám naznačovat po jistých takových kapičkách hodně dlouho, až najednou přijdeme k tomu blesku, kdy nám bude jasné, že ta věc Makropulos je vlastně velké Čapkovo dílo, protože tam právě ta Marta, jestli si na to vzpomínáte, ta vlastně ten recepis na tu věčnou, krásnou, na ten věčný krásný život vlastně spálí. Protože je to něco strašného. Ano? Já když jsme se povídali, tak jsem říkal, já když si představím, že bych v tomhle životě, ve kterým je tolik toho, s čím nesouhlasím, měla být nesmrtelná, tak to by teda byla kláda. Jo. To bych si vůbec nepřála. To bych vůbec nechtěla. Ano? Ale ono je potřeba, já myslím, ještě si uvědomit jednu věc, jo, tady v tom, co tady bylo jako řečeno, že, a on to říkal, jsem si vybavil profesora Vyskočila, který vždycky říkal, a ono je to, víte, ta senzace, to podráždění toho nervového systému, jo, a to je ta senzace, jo. A teď ono to vlastně, když se na to podíváte jako do důsledku, tak skutečně, co jako je rozdíl mezi smrtí a životem? To tělo. Proč člověk, který chce mít kontakt s nesmrtelností, nebude tělu poskytovat senzace? Nechce ho podrážit. Teď jsem se ho začala bát. Já jsem evokoval starýho profesora. Jo, ne, taky znám, on takový opravdu. Pamatujete si ho? Ano, velmi dobře. Ho, prostě velmi to dobře. Ten, když do toho šel, tak tam byl celý, teda celý to tělo vlastně svým způsobem tam bylo. Já si do dneška pamatuju, když jsem dělal vládního zmocněnce, představ si to, já jsem předával majetek SSM do rukou lidu. Tak to... To byla zkušenost. A ten právě starý říká, a proč to chcete dělat? Já jsem říkal, mě zajímá ta zkušenost. A zkušenost, ne? Pak jsem to dělal asi 2 roky a potkal jsem ho, jo? A on mi říkal, tak co ta zkušenost? Já jsem říkal, no řeknu vám, zkušenost je to teda jako mimořádná, poněvadž jako tolik bezradnosti na jednom místě už jsem dlouho neviděl. A skutečně vám musím říct, že to, čemu musím velmi odolávat, je pokušení si to jako vzít do ruky uprostřed toho chaosu a té bezradnosti. Jo. A on řekl, bylo vidět, že to musel mít promeditovaný, jo, protože řekl, Petře, když chcete něco změnit, tak jedině násilím a aspoň ve třech. Ale chci se vrátit k tomu, k té senzaci, jo? Že člověk si vlastně uvědomí díky tomu, že když chcete mít kontakt s tou nesmrtelnou částí své bytosti, tak proč ty lidi, jakoby, neříkám, tělo nemůžete vynechat, ale proč inhibujou senzace, proč inhibujou podráždění, proč jdou do nitra, jo? Proč to tělo vlastně jakoby utiší. Jo, proč jsou radši v tichu a ve tmě? Jo, a vlastně, jak to říká Jung, někde ta senzorická deprivace, jo, oni vlastně odeberou právě tu smyslovost, odeberou ty podráždění, ty podněty, aby se mohli setkat s tou nesmrtelnou částí té bytosti. Takže svým způsobem by se dalo říct, že jediný rozdíl mezi, jak to říct, smrtí a existencí je to tělo. Já to říkám možná nesrozumitelně pro vás, ale to je jediné, co stojí mezi váma a smrtí. Je tělo. A pokud chcete smrt zažít už teď, inhibujte. Inhibujte prostě. Neposkytujte. Neživte to těma nesmyslama. Jo. Nenechte se zaplavovat
množstvím informací, které nic neposkytnou vaší bytosti. Jenom vás odvádějí od toho podstatného, což je to... A samozřejmě, že každý ten mistr vám nakonec řekne, s tou smrtí se potřebujete setkat ještě předtím, než to tělo odevzdáte, abyste lépe věděli, kam jdete. Starý mudrc Sokratovský to moc dobře věděl, protože s tím zkušenost měl. Říká se, že já miluju tu jeho historku, to určitě znáš, jak byl někde na tom vojenském tažení a ráno se šel, jak se šel koupat, že jo, do té řeky. A teď ho napadla ta myšlenka. My nevíme, jaká. To už se nikdy nikdo nedozví. My jenom víme, že zůstal stát. Stál hodinu, dvě, tři, čtyři. Pak už ty jeho soukmenovci si takhle vytahovali ty lehátka. Takhle si lehli, koukali na Sokrata, jak tam stojí. Stál tam celou noc až do rána. Neboť věděl, že jestliže tu věc má promeditovat, tak ho nemůže rušit tělo. Senzace. Skoropěním zřejmě došel, kam potřeboval, poklonil se slunci, poděkoval a pokračoval, dokončil ranní hygienu po 24 hodinách. Ano, to se stalo u Potejda, je to pravda. To je pravda, no. On ten člověk totiž... Pindar říká, že ten člověk je schias onar, co znamená, je to sen stín. My jsme, to je taková klika, že tu jsme. Jo? My jsme jenom snem, dokonce snem stínu. Už nejenom stínem, jak nás to učili na gymplu, a my jsme snem stínu. Ano? A jak cítíme tu uplývavost možnou, která by nás mohla úplně jako anihilovat, tak o to víc potřebujeme se ukázat tomu světu, že tady jsme a vidět v očích těch druhých tu platnost vlastní existence. Ano? A tohle je právě důkaz toho, že se bojíme té nicoty, že se bojíme té smrti, i když říkáme třeba, že to tak není, ale bojíme se. A to zajišťování toho zajišťovaného, kdy ani v té politice ti nejvyšší politikové na tom světě nejsou schopní mít zodpovědnost za celek té planety, nejenom za ty zájmy nějakých lidí, kteří prostě potřebují, aby ten trh se točil a tak dále. Ano? Ta neschopnost vystoupit z toho geštelu a z té machenšaft a vědět o tom, že ten život je obrovský dar, a prožít ho opravdově, že znamená mít velkou odvahu. A nejenom poslouchat ty povely, které přicházejí z té strany nebo z té strany. Ano? To je to, co z toho života dělá něco, co stojí za to žít. Ano? A to, ta technologická stránka toho života dnes, nám tohle odebírá víc, než bychom si přáli to pochopit. A možná, že vás teď tím trošku zděsím, ale i to myslím, že nevadí, protože jestli něco znamená něco úděsného z té smrti, tak je to ta placatost toho myšlení, placatost toho života, to, co je co je naprosto neopravdové a co všude kolem nás potkáváme. A to je smrt zaživa. Ano? To je opravdu smrt zaživa. Já bych chtěla říct třeba žena, mužu? Jo? Já jsem chtěla jenom říct, že to je smrt duše. To je smrt duše, ano. Protože my ji vlastně odkládáme a necháme za sebe rozhodovat o nás ty specialisty. Ano, ty odborníky. Tohle je ta největší chyba, kterou vlastně v tom svém životě děláme. Takže já budu na tom kole jezdit do té doby, než prostě z něj spadnu a už bude konec.
chtěla si, ženám si chtěla něco říct. Ano, chtěla jsem ženám něco říct, ano. Chtěla jsem jim říct, že můžete se vyvázat a být sebou samými, nežít jenom pro ty dětičky a pro toho manžílečka. Stejně vidíte, že se vám a nám se to nedaří, když v té Anglii končí ti muži takhle. Aha. To jsou ty, co se ještě nevoženili. Čili, aby se prostě každý dokázal jako úplně mít tu odvahu k tomu usebírání a hlavně tomu uvlastňování, tomu zvnitřnění svému, přijetím toho těla, jaké je, a mít ho ráda, ano? I když tam nejsou ty parametry, které jsou dnes chápány za nejkrásnější. A tyhle ty chvíle, které nemají příčinu, tak ty vás naplní takovou bytostností, které se opravdu říká radost. To pak je opravdová radost. Ne radost toho, že máme dítě, radost nebo manžel, radost nebo někdo jiný, ale bude to radost vaše. A to je to, co prostě je důsledkem toho, že přijmu nevyhnutelnost toho konce. A já chci žít v teďkosti, teď. A mít radost těch kytek a vidět ty kytky, ano? A vidět vás, kdybyste sem nepřišli, kdybyste nepotřebovali tohle slyšet, jo? Takže prosím vás, ta smrt, která je nevyhnutelností, které opravdu se nevyhneme a my jsme jenom sny stínů. My jsme tak přechodnou bytostí, že jsme opravdu mostem jenom, jsme opravdu cestou. Ano. Ale pojďme to říct ještě pragmaticky. Já už jsem se toho dotknul předtím. Jaká smrt, jaký život, ta duše, ta esence, to, co ta bytost je, to s takzvanou smrtí nemá nic společného. To prostě je ta věčná, nesmrtelná část člověka, která přichází do těla zřejmě pro nějakou zkoušku, zřejmě pro nějaký posun, pro nějaký posunutí té zkušenosti. Jo? A stejně z ní potom zase odchází. Jo? My se identifikujeme s tím tělem, tomu říkáme smrt. To není smrt. To tělo přijde, odejde. Jo? Já si do dneška pamatuju, nevím, jestli jsem to někdy neříkal na nějaký přednášce určitě, jo? Tak se omlouvám, kdo to třeba uslyší podruhý. Ale já jsem kdysi, když jsem učil filozofii, tak jsem učil na takový, byla to bakalářská vlastně úroveň, a já jsem si říkal, já je musím připravit na to, co je filozofie. Takže většina těch lidí tam začínala tím Sokratem, já jsem začínal tím pračlověkem, jo, mně přišlo prostě, jako myslíte, že si pračlověk neměl z filozofii nebo co, jo. Takže šli jsme tudy a vlastně, když končil ten druhý semestr, tak jsem říkal, a teď už se možná budete moc zabývat Sokratem, možná už budete chápat, jo, co ten Sokrates vlastně sděluje. A teď si představte, měl jsem dva zážitky, takový jako metafyzický. Přišla za mnou studentka a říkala, představte si, co se mi stalo. V roce za mnou přišel Zeus. Zeus? Jo. A vzal mě na Olymp a ukazoval mi ten Olymp a ty bohy. Co tam, kdo z nich jako má na starosti. A já proč jsem mu v tom snu říkala, já to vím. Jak to, že to víš? Já máme takového profesora a on nám to vysvětluje. A Zeus prý řekl, dobře vám to vysvětluje. Já jsem si říkal, to je dobrý, jako to je dobrý štempl. A pak jsem měl mnohem jako silnější pro mě, mnohem silnější sen, který zpočátku vůbec nevypadal zajímavě. Já jsem lezl po kolmý skále, černá kolmá skála, a drápal jsem se nahoru prostě. Jo. Byla to fakt úmorný prostě skála, nekonečná, drápu se tam někam nahoru. Takovej ten moment, jak už si řekneš, už nic jiného nikdy nebude. Jo. Naštěstí po strašně dlouhé době jsem se dopátral do takové plošiny, ta mohla mít tak metr a půl krát metr a půl, taková plošinka. Dobrý, konečně člověk nemusí se už někam drápat, že jo? A tam byla taková prohlubeň. A já jsem si říkal, v té prohlubně to vypadalo, jako kdyby byl ten ježek, ne v kleci, ale z klece venku, jo? Jako, teď jsem si říkal, já to rozšroubuju a tam se něco dozvím, jako tajemství. Tak jsem to jako šrouboval.
Jo, rozšrouboval jsem to a nebylo tam vůbec nic, jo. Jenom takový kus prachu nějakýho. Ale v tu chvíli, ku podivu, se změnila perspektiva toho snu a já jsem to viděl ze zhora. A uviděl jsem, že jsem na temeni bysty Sokratovi, která byla z černého kamene. Bylo to černý kámen, já jsem se, ta bysta byla, by se řeklo tak, poprsa, jako koukala z hlíny. Jo. Tenkrát jsem si říkal, už v tom snu jsem si říkal, aha, tak to je to, je to archetypický samozřejmě. A tohle už je to, co asi chápeme, jo, co jakoby vyšlo už na povrch. A v tu chvíli se ozval i hlas toho Sokrata, si to představ. A říká mi, jsem netušil, že se na něco ptám, ale byla to jasně odpověď na otázku. Jo. A on říká, smysl tajemství té existence v tom těle spočívá v tom, že si přineseš světlo a to světlo, to tělo zatemní. O nic jiného nejde. Jenom tohle. A pak řekl, takže čím víc světla si přineseš, tím dřív procitneš. A pak řekl ještě jednu věc. To mi vrtalo hlavou dlouho, než jsem pochopil, že mluví o Platónovi. Řekl, a já jsem potkal jednoho a ten měl tolik toho světla, že já jsem ho neviděl. Pak mi to došlo, že mluví o něm, protože on nebyl ani právě, jak jsi mluvila o té popravě, že jo, tam Platón nebyl pozvaný. Ne, nebyl. On ho prostě neviděl. Jo, on viděl jiný lidi, viděl třeba Aristotela, viděl jako jiný lidi, kteří tam byli, ale toho Platóna prostě neviděl. Ten měl tolik světla, že on ho neviděl. Tak si to představte, jo. Když potom vlastně, znovu se vracím k tomu, kde jsem začal. On taky mluvil o tom těle. Ta nesmrtelná část vstupuje do těla a zase z něj samozřejmě odchází. A my tomu pobytu v tom těle říkáme život? To snad ne. Život je to, o čem tady mluvíme teď. Nebo o čem se snažíme mluvit. To je život. Život není to, že se člověk někde narodí a někde umře. To přece není život. Život je ten vnitřní proces nabírání té zkušenosti a získávání zralosti. To je život, to je existence. Jo. Proto sem chodíme, proto podstupujeme to martýrium. Že jo. Člověk by si to nejlepší odpustil. Platón krásně vykládá o smrti. Jo. On je přesvědčený, že to tělo je, nebo ten člověk celý, že je udělán z těch čtyř živlů, které k nám přišly z té Číny, z toho východu. Což je země, voda, vzduch a oheň. A řekne, všechny ty čtyři živly jsou udělány z trojúhelníků. A ty trojúhelníky jsou slepeny do těch 20 stěnů a 16 stěnů a těch nejvíc stěnů dělá samozřejmě základ pro tu zem. Potom těch míň trojúhelníků je pro tu vodu, míň ještě pro vzduch a nejméně je pro ten oheň, který je vlastně tím naším duchem, tou naší duší. Který ten... A teď nám řekne, že ty trojúhelníky se pomalu, jak stárneme, od sebe oddělují. A když se oddělí do správné míry, tak ta duše udělá frnk a odletí a že taková smrt je krásná. Jo, to říká Platón. Vy víte, že spousta takových podobných procesů nám přináší slast, jo, v tom našem těle. Teď už to dál nebudu rozbírat. Ano. A ten Platón řekne, a nejvyšší slast je tato, že nás opustí ta duše, konečně z vězení toho těla frnkne někam nahoru, že jo, k těm hvězdám, ale musí nejdřív projít přes léte, řeku zapomnění, tam je Cháron, že jo, který převeze tu duši mající podobu jenom stínu, pak je to teda jasný stín, tady jsme jenom snem toho stínu a myslím, že hrozně ten život bereme vážně na to, že jsme jenom snem stínu, že bychom se měli víc radovat a trochu víc mát.
A ta duše potom přeleze, když ji potom ten Cháron převeze přes tu Léte, to je ta řeka zapomnění, tak tam je ta veliká louka a tam jsou tři králové, kteří byli spravedlivými králi na Krétě a na Malé Asii. A ti váží každou tu duši a bacha, nesmí být mokrá. To znamená, že jsou v ní ty žádosti, které nemají nikde konec. A proto se ten člověk dopouští někdy hrozně ošklivých činů, aby ty žádosti mohl v sobě jaksi ukojit. Proto ten člověk musí mít tu míru, která vzniká z toho, že se z té amelés předtím nenapil moc. Jo? Jak se napije málo chyba, jak se napije moc, ještě větší chyba. A oni teda váží tu duši a když je lehonká, tak jde do díry v té asfodelové louce, která je za nimi vpravo a to se dostává na ostrovy blaženosti a tam je to fantastický. Jo? Ale teď jsem poslouchala taky pana Strejčka, mluvil o Komenským přenádherně, Labirint světa a Raj srdce. Jak se dostal vlastně ten poutník i k té královně v tom hradě a i tam našel to zlo, ano. Čili tady vidíme u Komenského trošku posun oproti Platónovi, ale to, co chci říct, je, že vlastně nesmíme ani brát ty své výhry i ty prohry moc vážně. Protože ono v tom životě jde o něco hlubšího než tohle, jestli nás druzí uznávají nebo neuznávají. A pak se teprve potkáme s tím, co v tom životě je nejtěžší vůbec, to je s tím, co je tím naším počátkem. A ti filozofové říkají, že k tomu počátku, když se dostáváme do blízkosti a vlastně celý smysl života, ten prapůvodní filozofický smysl života je cestou k tomu počátku. Ano? My se s ním narodíme, ale pak žijeme nějak odcizeně a pak se ke stáru k němu strašně moc vracíme. Ano? A když jdeme k tomu počátku, tak musíme opravdu cítit ten, jak jsi říkal, ten aidos, což je posvátná bázeň. A tahle posvátnost, to je něco, co z toho života přináší, do toho života přináší hrozně moc klidu. Kdy jako si vystačíte sami se sebou, nepotřebujete naslouchače, posluchače, ano? Nepotřebujete být uznáváni. Najednou je mám na světě dobře, protože ta potvora duše, která nemá žádné hranice, tak ona se vlastně usebrala, ona usebrala celý ten svět i to bytí, všechno, což ona umí, do toho ohňového středu ve vás samých a vy jste najednou doma a v tomhle okamžiku se znova rodí ten počátek poprvé a naposled. A to je právě svátek. Všechny svátky jsou pochopeny jako návraty domů, ale ne do domova, který je v těch reklamách o tom nábytku pořád. Jo? To je ten domov, kde je ten Ursprung. Ur znamená prapůvodní, šprung je skok. To znamená, to nejvyšší ten člověk dosahuje skokem pak. Ano? Skokem do toho počátku a pak je na světě hrozně rád. I když toto přináší hluboké usebrání, zvnitřnění, smíření a v tomto klidu najednou vidíte, že kapky deště na tom skle jsou nádherný. Jinak vypadá jako brilianty, jinak si toho nikdy nevšimnete. Protože jsme uzavřené duše a my se musíme otevřít. A otevírat znamená být v rozhovoru s tím, co přesahuje ten technologický svět, který nás dusí, věřte mi, ten nás dusí. Nás dostává strašně moc do něčeho, co není dobré. On nás totiž uzavírá. A to uzavírání přináší i nemoci, ano? Teď jsem to asi namlela moc, že jo? A ne, tak ono, možná, že stačí jenom k tomu dodat, že ten Hephaistos,
A vůbec ty bohové, ty technologie byly vždycky ošklivý, hrbatý, kulhavý a různě jako zmrzačený. Jo? A tím je jasně řečeno, že sebe dokonalejší lidský technologický pokrok vždycky pokulhává za duchem. Ježiš, ale teď hrozně. Teď z nás opravdu dělá loutky. Jo? Já jsem to neříkala jen tak nadarmo, že ti bohové Aténám dávali ty pokyny, ale ti bohové římští, a my jsme děti toho římského světa, ty nám opravdu dávají jen imperativy, ale v obalu asertivity. Ano? Řeknou nám, děkujeme, že tu nekouříte. A když si zapálíte, dostanete kopanec. Ano? Čili tyhle povely, kterými řídí naše životy, a který se můžete naučit vidět téměř všude, kolem sebe, jak nám strašně řídí ty životy. Ano? A pořád nám melou o té svobodě a demokracii. Ano? Podívejte se někdy skrze reklamy očima dětí na rodiče. Nebozí rodiče nikdy neměli dobře vyčištěné zuby. Protože teprve teď máme dobře vyčištěné zuby. Chudáci rodiče chodili v nevypraných věcech, protože teprve teď máme opravdu schopnost vyprat do čista, do čista. Nemluvím o tom, když žena má svoje dny. Jo, nešťastné naše matky a babičky prostě mezi nohama briketu nějakou prostě ani chodit nemohli a vůbec ani savost nula, jo. Samozřejmě naštěstí ještě je jasný, že ty vložky v těch reklamách nejsou pro běžnou ženu, to je pro šlechtičnu s modrou krví, že jo. Kde je možno teda jako uvidět, co šlechtičny mají v nabídce, ale nikdy nejeli bezpečně. Nikdy, jo? Prostě nešťastný rodiče očima dětí skrze reklamy, jako to je vlastně až no je to jako fascinující. Reklamy jsou takový násilí, jo. A ta asertivita, ta jenom skrývá ty povely, které jsou velice tvrdé. A aby ta tvrdost nebyla pociťována námi, tak se to říká tím způsobem, jež to má trošku změkčit. Ale ve skutečnosti to povely jsou. Čili ten člověk má teď jednu možnost. Rozhodnout se pro to vytápávání toho svého ursprungu. Ale k němu se jde jenom s tím, co je posvátná bázeň. Protože proto jsme teď v adventu. Jo? Nač ta posvátná bázeň teď má být v nás. Na setkání s tím Bohem. Všechny svátky jsou jenom proto, abychom mohli se dostat do blízkosti těch bohů. To je jedno, jestli to jsou antičtí nebo prostě jiní. Ano? A proto vlastně si vždycky vzpomenu na tu krásnou metaforu, jak jdou ti básníci a myslitelé, jak táhnou temnou nocí, majíce v sobě tu posvátnou bázeň. Kam oni jdou? No ke svýmu ursprungu, ke svýmu počátku. Oni jdou domů, oni jdou jenom domů. Ano? A tam ta duše je taková, že nás tam může přivést, protože ona u sebe bere všechno do jednoho bodu, který je ohňovým středem ve vás samých. A to je to místo, kde je ta tišina a kde je prostě ten člověk celý. Ale tam nemůže přijít jenom s představou o budoucnosti, na kterou už maká v té přítomnosti, takže neví, jak se jmenuje. Ale on musí mít v tom životě i tu svou podstatnou minulost. A podstatná minulost, to jsou ty vaše počátky, které se probouzejí jenom, když se dovolíte rozhovor s tím bytím, s tím přesahem, co je za tím horizontem. Aničko, já nás musím pochválit. Jo. My jsme už dovolili jednu otázku. Možná, že bychom mohli domluvit ještě jednu. Ano, ano. A my tady máme... Je to vždycky nebezpečný samozřejmě, ale zkusme to. Ne, ať se ptají, to je lepší. To je lepší vždycky. No.
Ano, tam se někdo hlásí. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Já bych som na úvod chcela povedať, že jsem strávila 20 rokov v reklame jako produkčná. Až budete potřeba psychologa, tak se... Ďakujem, už jsem zkusila všechny možné terapie, klasické, alternativné. Myslím pro ten váš seriál. Jo, takhle. A stretli ma veci, které vlastně naštartovali nějakou moju osobnou premenu, dá se povedať, a nasmerovali ma vlastně k mojej duši, keď to tak môžem povedať. A vy ste tu dneska povedali strašne veľa vecí. Jedna z nich, napitie sa z tej vody, ako ste pani Hogenová hovorila. Druhá vec, jak váš kamarát hovoril a dotkol sa témy dohody duši a vlastne plán tej duše ako takej. A já si tak nějak jako zosobňujem všetky tyto věci a vlastně při té moje cestě se na toto všetko vlastně pozerám. A jedna z těch věcí, která vlastně má tak jako fascinuje i zpětně a vlastně ale dodnes je, že vlastně já jsem fakt těch 20 rokov strávila v té těžké iluzi a teraz je to pár rokov vlastně jakoby co zmýšlám a žijem jinak a zjistila jsem, že žádné chyby vlastně nejsou. Ja sa žiadnych technológií nebojím a verím tomu, že úplne všetko, čo sa deje, tak naozaj sa má diať z nejakého dôvodu. A že aj tie naše duše, aj tá moja, proste sa na túto cestu vybrali z nejakého dôvodu. A preto aj žijeme túto dobu, aj vlastne v nej zažívame všetky tieto veci, ktoré sa možno nám zdajú hrozivé, alebo sa nám, mne sa zdajú skvelé, pretože viem, že sa to deje z nejakého dôvodu. Tak... Skôr ma zaujímalo, že vlastne, jak sa dívate na toto, keď teda súhlasíme s tým, že nejaké dohody duší sú, že my predtým, jak prídeme a tá duša má tú životnú skúsenosť, tak zabudneme na to, na jaký plán si nastavila, tak vlastne, či ten strach není trošku jako zbytočný v tomto, ak mi rozumiete? Ja myslím, že asi je to srozumiteľný zcela a řeknu vám, že hned mi k tomu něco napadlo, jo? Jako příklad z praxe. To, co říkáte, s tím bych naprosto souhlasil. Ta dohoda mezi dušemi, posvátná dohoda, je skutečně posvátná. Ale jakým způsobem bude realizovaná, to je velká otázka. Jo. Teď nejdřív řeknu jako takový velký obraz. My v podstatě teď zažíváme analogii doby, kdy se potápěla Atlantida. Technologie, magie, jo, magická technologická civilizace prostě potopila ten ostrov. My teďka můžeme potopit celou planetu. Ono z určitého pohledu vlastně je to úplně jedno a můžeme to udělat s potěšením, jo? S radostí, v klidu, jako s velkým, jako s velkou pohodou. Ale já bych k tomu řekl taky, že nemusíme. Jo? A to znamená, z mýho pohledu evoluce vede zcela jistě přes nějaký krok, přes nějakou dohodu, kterou máme se stvořitelem a ta dohoda říká, víte co? Anička tady o tom mluví celý večer. Jo. Nechcete být radši sami sebou? Co? Takhle, potopte to, v pohodě. Jo. Ale taky máte možnost být sami sebou. Jo. A to je takový ten velký obraz. Jo. Myslím si, že stojíme znovu ve stejné situaci, akorát, že předtím, jak říkám, předtím to byl jeden ostrov, jedna kultura, teď je to vlastně globální situace nás všech, jo, který jsme tady spolu na té jedné velké lodi. A já jsem si okamžitě vybavil konkrétní případ, kdy za mnou přišla paní, maminka, jejíž syn spáchal sebevraždu v 16 letech. Jo. Ono to původně bylo vyhodnocené jako nehoda. Vypadalo to, že spadnul pod vlak, pod takovou tu čugálu. Jo. Šel na sraz třídy, měli někam odjíždět. On šel s tím baťohem na ten sraz a srazil ho vlak. Takhle to vyhodnotila i ta policie, uzavřeli ten případ a za tou maminkou přišel mašinfíra tý čugály a řekl, já vám to prostě musím říct, protože já nemůžu kvůli tomu spát. Ten kluk s tím baťohem se vydal proti tomu vlaku. Já jsem brzdil a troubil a v poslední chvíli, než jsem ho srazil tou lokomotivou, tak on se na mě usmál. A já to mám pořád před očima, tu situaci. A chci vám to říct, protože jste jeho máma. A tak ona začala zkoumat jeho počítač, začala zjišťovat, že 2 roky plánoval, byla to skutečně, už jsme to tady zmínili, byla to bilanční sebevražda, kterou plánoval od 13 let. A ta dohoda těch duší zněla asi takto. Mami,
já se k tobě narodím, protože se mi zdá, a ta duše té matky s tím souhlasila, že by nebylo špatný, kdyby si byla třeba trochu vnímavější. Tak. Třeba vůči tomu synovi, možná, že vůči synovi by si mohla být vnímavější. A tak se k tobě narodím. A z určitýho pohledu, ano, je tam i ta otázka toho celé situace, jo? Jak říkám, víc a víc dětí odchází a řeknou, vracím se do světla. Nezajímá mě ta hra tady. A tady ten v tom konkrétním případě jsem měl možnost to analyzovat do důsledku a byla to naplnění dohody těchto dvou duší, kde nemuselo dojít k sebevraždě, kdyby maminka byla ochotná být vnímavější a přístupnější. A ten syn k tomu sahnul proto, aby byla naplněná ta dohoda a on věděl, že tohle s tou matkou otřese. Tak. A tak to s ní otřese, že ona bude vnímavější. Rozumíte, jo? Takže bavíme absolutně se o tom, ano. Že ta dohoda je nějaká, ale forma, jakou se ta dohoda uskuteční, to záleží na naší... Tam máme my tu svobodu, tam my můžeme rozhodovat, jestli bude stačit stišit se, jestli bude stačit ponořit se ke svýmu zdroji, anebo jestli budeme potřebovat otřes, který nás k tomu taky přivede. Jistě. Jo, z tohohle pohledu je výsledek zaručen. Ale cesta k němu je věc naší svobodné vůle. Jo? Myslím si, že o tom asi mluvíme. Že jo? Je to trochu srozumitelný? Určitě ano, děkujem pěkně. Já si myslím, že fakt ta je otázka vlastně, jaká ta, či ta svobodná vůle existuje a v jaké míře existuje. Ona je výborná knižka, jedna, možná ju poznáte, Robert Schwartz ju napísal, volá sa Plán vaší duše a presne tam sa o tomto hovorí práve, že tie duše si priamo volia vlastne takéto komplikované situácie a spojenia, aby vlastne sami narástli, že tým tá duša rastie, pretože si vyberie nemocné deti, hluchotu, slepotu a tak ďalej. Ano. Takže. Já si jenom vybavuju takový jeden moment, když Stanislas Grof poprvé navštívil republiku v nějakém 91. druhém roce. Byla krásná přednáška, kterou měl tenkrát na půdě filozofické fakulty. A mluvilo se tam o mnoha věcech a právě nějaký člověk tam řekl, ale o čem tady vlastně mluvíme, teď všechno je napsané v Akáše. A ten Grof se tak zamyslel a pak řekl, já dávám přednost dohodě. To je moc hezký. Já vždycky dávám přednost dohodě. Moc děkujem. Já mluvím večerem k tomu ještě vlastně, že jak říkala tady paní, že a tady je ta svobodná volba každého z nás, že se, každý z nás má tu volbu rozhodnout se, jestli bude zářit anebo stínit. A vlastně, jakmile já se rozhodnu zářit, tak už vlastně, jak to celý dopadne, já můžu zůstat v klidu. Jo, že vlastně není třeba se bát toho, jestli planeta se potopí, ale jen si vybrat, co chce člověk žít a to žít. Když jste nad tím, pak s vámi naprosto souhlasím, ale to už je výsledek té starosti o duši, kterou v sobě provádíte a to je to, co je dobré v životě. Ale spousta lidí nemá vůbec nic jiného, než že zazáří na chvilku. Ano. A pak zhasne a pak o tom pořád mluví, pak se třeba užírá, až je někdy i zoufalý. A je spousta, to je zajímavé, je spousta mladých dětí, které tohle prožívají. Není to vůbec jednoduché teď existovat a být jako úplně vyrovnanou bytostí. Myslím, že to je hrozně těžké. Kdyby to takhle nebylo, tak tu nesedíte, jo. Takže je to těžké, ale jediná možnost, která se nám dává už od té doby, která je před 2,5 tisíciletím,
je opravdu přijmout tu neskrytost, což je ta pravdivost, která se ukazuje z těch věcí samých, kterým předem nic jakoby nerozkazujeme. Jo? My žijeme jen v rozkazech, jo? To imperiální falere. Ale když nerozkazujeme tomu světu, tak on se nám najednou začíná ukazovat v takové té, v tom, čemu se říká komunio, že nás najednou ty stromy, které já mám tolik ráda, že mě najednou přijímají. Ano, já to cítím, že mě přijímají a že já nejsem sama a že ten potok, co tam teče, že patří taky ke mně, ano, a že to ticho a opuštěnost na té chalupě je něco nádherného, že já jsem vlastně teď jsem vlastně celý člověk, ano, celý člověk. Ale tohle je možné jenom tehdy, když jdeme k tomu svýmu počátku, což je ten pramen, z něhož vlastně teče ten náš život, že jo. A k tomu se dostáváme ne nějakou předem naplánovanou, metodologicky promyšlenou na základě verifikace a falzifikace upravenou metodou, ale můžeme se tam zat jenom vlastní cestou, kterou si vy sami v sobě vytápáte, ano. To vám neřeknou ti naši psychiatři a psychologové. To si musíte, jak bych to řekla, vytrpět ze sebe samých. Ano? A to jinak nejde. Tou cestou vlastní se jedině můžete dostat k tomu svému koření, k tomu svému počátku, i když ta poslední fáze je skokem. Ano? Protože proč? Takže ten počátek je počátkem jenom, když se zrodí. Čili vy ho nemůžete zrodit, on se musí zrodit sám. A proto můžete jenom skokem se k němu dostat, jinak to nejde. Ano? Já jsem si vždycky říkala, taky to říkám teď už na mnohých místech, ale teď mě to znova napadlo. Můj problém byl, proč vždycky ti rybáři seděli v únoru, v lednu u té Vltavy. Jo? A chytali ty ryby, přitom seděli v autě ve velkým, tam řval ten motor, takže ty ryby, který slyšej, že jo, jinak než my, ale slyšej, tak ty tam ani nemohli připlout. A teď ten měl 2-3 udice a čučel jenom na ten splávek, že jo, a ten motor mu prostě šel, až si musel zatopit, to by je mráz, že jo. A já pak jsem zjistila, že oni ty ryby i pouštějí, když je chytějí, jo. A pak mi to došlo, teď oni tyhle kluci ani nevědí, jaký to jsou filozofové. On tam sedí na břehu té špinavé, někdy i smradlavé Vltavy a chytá ty ryby a on tam prožívá nejenom to uplývání té vody do toho moře někde, ale on tam cítí, že ta voda je pořád nová, že je pořád poprvé a že je pořád naposled. On tam prožívá ten počátek, ano? Který v tom životě vlastně nikde jinde nepotkává. On je tam šťastný. Já vím, že můj filozofický kantor vždycky říkal, jenom tam jsem šťastný. Já, když něco chytím, tak to pustím. Když tam jedu, tak si koupím flašku whisky, tak mi to stojí 300. Jo? To tam vypije samozřejmě. Ale říkal, tam já jsem celý najednou. Ne z toho alkoholu, ale z toho, že... I když možná trošku taky, jo? Jak to byl trošku alkoholik tady ten pán. Ale faktem je, že on tam cítil tu pořád novou vodu, to je ten počátek, který se rodí poprvé a naposled. Víte, lidé, kteří mají schopnost ty počátky v sobě takhle potkávat, ti umějí mít dětskou radost, protože oni se jimi totiž trošku rodí znova. Ano? A to je i dobrý pro to zdraví. Proto ten pozdrav z toho přicházení, které přichází bez té příčiny a otevírá ve mně tu potřebu mých bytostných počátků z mýho dětství, které se pak znovu jakoby zrodí poprvé a naposled a vystoupí do té mé přítomnosti a prozáří mi ten život. Takže já chci být celá, já nechci být jenom půlka, která žije pro naplánovaný režim nějakých strašně technologicky chytrých a šíleně pokrokových imperativů, ano? Které se mi ještě podávají v takové té podobě,
No to musíš teda. A když si myslíš, že ne, tak čau. No. Tohle to mě na tom světě prostě uráží a já chci být ve zbytku svého života opravdu svobodnou bytostí, která si žije z toho vlastního základu. A pro nás, prosím? Co vám brání v tom, že se necítíte více listová? Ne. Ty imperativy, které pořád na mě třeba... Nejste na rou ajťák? Nejste? Tak je to je v pořádku teda. Hlejte, vadí mi v tom, že neustále ke mně přicházejí nějaké rozkazy, které jsou řečeny takovým tím jemným způsobem, například přes ten počítač. Jo? Ještě chvílečku pracujeme na tom, nebo takový... Ano, tím, ano. Ano, pořád do toho mobilu, který mi koupili ty mý holky dvě, pravděpodobně z pomsty chtivosti. Tam pořád mi chodí, jak se tomu tykon říká, apky. Apky, jo. Dlouho jsem nevěděla, co to je, pak jsem pochopila. Tak pořád mě to otravuje, ano. Nenechá mě to ani chvilku se usebrat. Pak jedu metrem se svým strojem, to je moje kolo, a než sjedu z těch schodů dolů, tak po té pravý a levý straně jsou ty prázdný pitomí reklamy, ano, který se taky prolamují do mého podvědomí. Já nechci, aby tam byly. Zavírám oči, pak zase se bojím, že mi spadne kolo na člověka přede mnou. No, zkrátka, to jsou pořád vlastně poslouchám nějaký rozkazy, ano. To, co přichází v tom školství teď, které je digitalizované, ano, jako všechno, co teď na nás bude chodit, tak to budou všechno vlastně povely. To je tak propracovaný geštel, jo, ale takovým způsobem, že jsem šťastná, když můžu v té Praze na tom kole projet přes nějaký park, kde najednou jsou ty stromy, které rostou nakřivo a vůbec mi, nikomu to nevadí a tomu stromu už vůbec ne. Ano? Čili mě vadí ten geštel, který nás má v pasti a teď čím dál tím víc. Ano? Já bych jestli malinko můžu, já jsem, nevím, jestli jsem porozuměl, co pan Dřevo vůbec jako nabízel, jo? Já tomu taky rozumím, vlastně na to, na všechno se člověk může vykašlat. Na to na všechno se člověk může vykašlat, samozřejmě, ale já bych chtěl připomenout to, co tady nebylo sděleno, že pokud se někam nedostaneme všichni, tak tam prostě není nikdo. Zní to možná divně, ale já rozumím určitý rozhořčenosti Aničky, kterou samozřejmě taky vnímám u sebe, spíš se nad ní jsem ochotný vykašlat, ale někde v hloubi té bytosti vím, že to, o čem mluvíme, je to, že ta cesta je buď pro všechny, nebo pro nikoho. Jo, to chci říct jenom, jestli jsem pochopil to, co jste vy měl na mysli, jako dobrou radu samozřejmě, vykašlete se na to, nevěnujte tomu pozornost. Já si nemyslím, že by Anička to měla tak, že kvůli tomu nespí. Jo. Mluvíte něco, co jsem si myslel, ale můžu to teda občasný? Ano. No, vy jste říkala, že vlastně jako říkáte, že jedete tím metrem, že žijete před tím horizontem. Ale vlastně dá se dostat, že vy jste v tom metru, ale jste za tím horizontem. Jako s vámi někdo mluví, který je před tím horizontem, ale vy to jenom necháte plynout, ale jste na prvním počátku a tam jenom cítím, že se to jede. A není to o tom, co děláte, nebo kde jste. Když to je v centru Prahy, a je vlastně jedno, kde jste. A je to jenom u vás. Ano. To je prostě vlastně, jsou malý kručky. Ale dostává, dá se tam dostávat, jste tam čím dál častěji a je to jedno, co děláte a kde jste. Takže to je jenom u vás. Není to to. Tohle znám a taky takhle žiji, pane kolego. A to mě zachraňuje. To mě zachraňuje, protože já, když jsem v tom metru,
tak já mám sebou vždycky své výpisky, které bohužel už si nemůžu tak jako dříve položit na ta řídítka, takže i při jízdě jsem občas si něco přečetla, pak jsem si o tom přemýšlela, byla jsem v tom svém svobodném světě. Já se o to strašně snažím. Takže já v tom metru si stejně čtu ty výpisky. Když to trošku jde, když není moc jako přeplněno. Ano? A jsem v tom, co mám ráda. To je pravda. Ale přesto mě dostává spousta těch rozkazů, i dokonce bych řekla s podsunutými jakoby strachy, z možnosti, že budu potrestána, když toto neudělám, nebo a tak dále, ano. Každou chvilku ke mně ty rozkazy přicházejí a opravdu si uvědomuju, že ta filozofie v tomhle se nemýlí, že ten náš svět je tak dirigován do té budoucnosti, že to podle těch lidí, kteří ovládají tu planetu, bez těch rozkazů prostě nejde. Ano. A souhlasím s vámi, ani nevíte jak. Já znám spoustu způsobů, jak se vyvazovat z toho geštelu. A taky je většinou všechny dělám, ač to mi udržuje, řekla bych, život i zdraví. Ano. S vámi v tomhletom, bohužel, naprosto souhlasím. Aněško, my jsme ve strašné situaci. Nemoc hodně. My to nejsme schopní prostě uzavřít. Já vnímám, že se to teprve rozjíždí, jo, ale... Ano. Teď by to bylo... Trochu už nás tlačí čas. Opustit rozdělaný. Ano. My to musíme opustit takhle rozdělaný. My budeme muset... Jednu věc. Já jsem ke mně jednou v životě dvakrát promluvil něco, co považuji za stav Kristus. Ne Ježíš Kristus, ale Kristus, neduální úroveň. A bylo mi řečeno, po cestě jdi vždy buď sám, anebo se všemi. K tomu byla ještě poznámka, určitě ne s mnohými. Ale já to chápu tak, že pokud jdu po cestě sám, tak to má naprosto stejnou hodnotu, jako když jdu po cestě se všemi. Je to totéž. Tam to je mezi tím. To nevede nikam. O tom jsme mluvili, že? To jsou ty cesty, které nevedou nikam. Ale já si vždycky myslím, pokud někdo si myslí, že je schopen jít sám, anebo že je schopen jít se všemi, pak tady nemá co dělat. Myslím si, že jsme tady my, tupci, protože já to vždycky říkám, ono to zní jako bonmot, ale víte proč? Jako moudrý, nepadej z nebe, páč jsou schopní se tam udržet. Nám ostatním tupcům nezbývá, než se učit jít buď sám, anebo se všemi. Mějte se dobře, ať vás smrt zastihne v tom nejlepším rozpoložení.